Krníka po řeci Aristocet, z matky Tundra po Amon 48. Hlavně by nemusela být jední. Hlavně by nemusela být přesně ty jednička kům. Ne, je obce. Jo? Dva dcery. Jak dva dcery? No, jedna, dva obce. Obce dcery. Martin ušel? Martin nešel, on ušel. To chce? No, ne. A to je dobrý koníček tomu. Ty pozor, ne? Nenapadne. To je ten Uno, ne? Ne. Počkej, Uno SDU. To je ten, vole, Ruf, Ruf. Ruf. Jak se jmenuje? Aristoruf. Aristoruf. Jsem chtěl říct Rufus. To je Rufus. Aristo Rufus.